Ahoj, vítejte u nového videa a teď tohle video to bude lonžování maybička se sedlem, tady maybinka, obsedání, jo, maybičku, no a jdeme na to. Dovezla jsem si kárku s podbříšníkem, s ohlávkou, se sedlem, tady mám sedlo a s podsedlovkou růžovou. Takže já tady maybička takhle vedu, hlavně vždycky, když vytáhnu telefon, to musí dělat kraviny. Pojď maybi. Hodnej kl... Maybička už jsem si nasedlala, já si tam nebudu, jenom lonžovat se sedlem. Kamaše má, sedlo má, co tam dělají? No, a jdeme do krov. Takže maybičko jsme tady v krovce. Koně jsou dneska nějak aktivní. Nejho, spíde. No, ty půjdeš běhat jediný tady. Ty už jdeš? Jinak mý sedlo nemá úplně dotažený, tady má volnější, pak mi to dotáhne, že trochu se vyfoukne. Pojď mi. Jinak mý biček chodí pod sedlem hezky. Když jsme to na něj poprvé dali, tak ani nevykopával nic, prostě je hrozně hodný klub. Pokračujem. Hop, maybe. Hodný klub. Klus. Začíná být pěkně lenošný v té krovce. Jdeme. Takže maybičko už jsem dotáhla sedlo. Jdeme maybe. Hop. A už běhá takový s dotaženým sedlem. Hodný. Teď jsme změnili právě směr. Takže jde i na druhou stranu. A je moc hodný kluk. Hodný. Maybička nelonžuju se sedlem často, aby si na to neudělal nějaké špatné návyky. Dneska čistý byl, ale ještě jsem ho radši vyčistila jednou, protože aj pod tím sedlem neměl třeba nějaký zrnko, aby mu ho to neodřelo. A je moc hodný kluk. Dneska aj nacváláme, cvál se sedlem už jenom jednou, a to myslím, že jenom jednu. Jednou. A ne nějak dlouho, jenom jedno kolo. Jdeme. Ano, šklep se. Zase jsme změnili směr. Ne na překážku, ne, maybe. Jdeme. A na... Víc na stranu. Na stranu běž. Hodnej kluk. Hop. Hodnej. Teďko maybiček dneska poprvé nacválal. Up. Klus. Klus. A jdeme. Hodnej. Tak už na s maybičkem ukončuji trénink, ještě jsem ho lonžovala. Se, ale já můžu trefit, sakra. Ještě jsem ho lonžovala, tak kleknu. Teď se ho dovedu. Co to dnes pítěla? Se dovedu, zase si ho odsedlám. Pojď mi. Takže jsem maybička pustila, odsedlala jsem ho. Tamhle jde speedy, tamhle zoroušek. No, vyčistila jsem si ho, odsedlala, není vůbec pocený, takže to je skvělý. Pane. Tak čau, Zorono. Ne, on se bude válet i Mape. Že jo? No jasně. No. A v krovce jsem říkala, že jsem ho ani moc čistit nemusela. Tak mi udělal takovou radost. No. Pěkný teda maybe. A papa. Pa.